Milí posluchači, já vás vítám, je středa 15.11.2023 a já vám pustím záznam, který jsem natočila v pondělí večer ve Slovenském domě, tedy 13. listopadu 2023, kde bylo představení knihy poslance Jaroslava Bašty, tedy Stát jsme my, druhé vydání. Bylo to velice zajímavé, ale ještě předtím vás informuji o situaci, co se týče nelegální migrace v Itálii, protože opět jste mi zaslali spousta otázek. Takže dnes, tedy ještě jednou zopakuji, 15. listopadu 2023, se v italských denících můžeme dočíst titulky typu Nová vlna přistání na Lampeduze, kde během 26 hodin přistálo 1202 lidí. Toto je například z ANSI. Jen během noci se vylodilo 394 migrantů, 6 člunů z 35 až 136 lidmi na palubě. Bylo zachráněno hlídkovými čluny pobřežní stráže, finanční policie a švédské struktury Frontex. Včera se na ostrově uskutečnilo 19 vylodění s celkovým počtem 903 lidí. Posledních 14 přistání během 3 hodin před půlnocí. Po té hodině jich dorazilo 50, kteří odjížděli ze Sfaxu v Tunisku. 136, kteří se nalodili v pondělí večer ze Sabraty v Líbii a dalších 61 Bangladéšanů, Egypťanů, Pákistánců a Syřanů a 52 Egypťanů a Syřanů, kteří opustili Zuaru. Dnes ráno dorazilo na Lampeduzu dalších 169 migrantů na 4 různých lodí. 2 malé čluny s 87 lidmi byly zachráněny u břehu hlídkovým člunem pobřežní stráže. Jednomu se 43 Sudánci na palubě se podařilo dostat do Kala Guidja a migranti byli zablokováni policií přímo na pevnině. Dalších 49 Senegalců, Gambijců, Guinejců a pobřeží Slonoviny bylo místo toho přeloženo a převezeno do doku Madonina lodí neziskovky Nadir. Hotspot Lampedusa po přívalu přistání zaznamenaných za 26 hodin v současnosti hostí 1430 migrantů. Včera večer v 19 hodin bylo po přesunu 262 osob hostů okresního zařízení Imbriakola pouhých 138. Probíhá předběžná identifikace ze strany policie, která poté přistoupí k doprovodu osob, které budou muset být převezeny. Dle dispozice prefektury Agrigento po dohodě s ministerstvem vnitra 230 jich ráno opustí ostrov s plánovaným trajektem do Porto Empedocle. Takže se podíváme na celkový počet, jako vždy, na stránky italského ministerstva vnitra. Zde máme číslo 147 239 a to číslo je, prosím pěkně, k datu 14. listopadu 2023, tedy ke včerejšímu ránu, jo? Takže to číslo samozřejmě není kompletní a novější tabulka ještě nebyla publikována. Takže zde máme od 1. ledna do včerejšího rána 147 239 migrantů, kteří přijeli nelegálním způsobem přes moře. Minulý rok to bylo 92 881 a v roce 2021 to bylo 59 069. Když se tady podíváme, tak zde máme v této tabulce dáno číslo za listopad 9061, ale vidím zde již ještě nezapočtený počet
1258 za 14. listopadu, tedy během dne, večera a směrem až teda k dnešnímu ránu, o kterých jsem vám vlastně řekla dle tiskové agentury ANSA. Takže jak vidíte, ta situace je opět dramatická, nicméně ty národnosti jsou stále stejné. Tunisko je na druhém místě, Guinea na prvním, Egypt máme taky v první pětce, takže jak vidíte, tady máme vlastně státy jako minimálně Tunisko a Egypt, kam stále lidi jezdí na dovolené, takže opravdu, co si budeme povídat, je to nehoráznost to, co se děje a že se to děje. No a můžeme se podívat tedy dále na nějakou specifickou situaci, jak se to tak vlastně odvíjí. Nebo ještě lépe na dopady, následky, důsledky. Já vás stále upozorňuji na nebezpečí například v Miláně, které tam opravdu hrozí. A zde je další příspěvek na toto téma. Předměstí Milána držená jako rukojmí drogovými dílery a obyvatelé se chrání, to je v uvozovkách, jak nejlépe mohou, jsme vyděšení, říkají. Toto je článek z 12. listopadu a je to samozřejmě situace, která trvá dlouho. Takže v Miláně je bezpečnostní alarm, řeknete si, a díky bohu, my jsme si toho všimli. Všimli si toho především Milánci, včetně VIP z historického centra, z níž mnozí byli v minulých týdnech okradeni. Na začátku to byla Chiara Ferragni, kdo se obrátil na starostu Beppe Sala, to je pravdoláskař, z demokratické strany PD. Nyní je mnoho těch, kteří říkají, že mají obavy. Lenoir, Casalegno, Carlos Sainz, Vieri, Saturnino, Levante, Briatore a dokonce Carlo Verdone, který byl pronásledovaný chlapem s rozbitou láhví v ruce poblíž nádraží. A já dodávám, to jsou samé známé osobnosti v Itálii. Normální lidé tomuto nebezpečí ovšem čelí již spousta let. Toto město je velice nebezpečné. To si mezi sebou lidé říkají. A je to pravda. Bylo tomu tak ještě předtím, než se jev rozšířil do centrální oblasti. Ale i dítě by pochopilo, že je to jen otázka času. Degradace předměstí, opuštěných a nebezpečných zón se dříve nebo později rozšíří jako požár. V Quarto Oggiano, jen pro představu, jsou obyvatelé nuceni umístit za své domy ostnatý drát, aby se bránili před severoafrickými dílery, drogovými dílery, kteří se stále více množí a jsou stále nebezpečnější. Tváří v tvář setrvačnosti magistrátu a policie, říká mluvčí obyvatel deníku Il Giornale, jsme kolem brány našeho domu umístili ostnatý drát, protože aby ji nemohli přelézt. Zákopové řešení, tedy řešení jako na zákopech někde ve válce, ale jsme zoufalí. V centrální oblasti velmi zelené, green a velmi šik, na těchto úrovních ještě nebudeme. Ale o kriminalitu ani zde není nouze. Naopak. Ten ostnatý drát je samozřejmě jen symbol, na čem opravdu záleží je všechno ostatní. Zločinecká skupina, která setrvává na nebezpečné křižovatce na předměstí Milána. Videa uvedená v diskusním pořadu Quarta Republika, z níž mnohé natočili obyvatelé, to jasně ukazují. Odpad na ulici, rvačky, útoky, obchod s drogami, násilí, házení láhví. Vstoupili do budovy a ohrožovali nás noži a sekerami, řekli vyděšení obyvatelé tomuto deníku při rozhovoru. Večer před vchodem do paneláku postavili hlídky. Vracející se z práce oznamují svůj návrat někomu z domu, aby měli ochranu. Cítíme se v nebezpečí.
barman v Quarta Republica, tedy v tom diskusním pořadě, nás ujišťuje, píše Il Giornale, že od té doby, co zde udělali přijímací centrum pro migranty, už nežijeme. Jsou tam cizinci, kteří okrádají staré lidi, obchodují s drogami, dělají problémy. Skutečná kriminalita, která ovlivňuje životy lidí. Nikdy jsem nic takového neviděla, odpovídá žena, která v této oblasti žije mnoho let. Krutá pravda. Každou noc je tady válka. A pak spontánně vystává otázka, ale jak je to možné, že v jednom z nejkrásnějších měst Itálie, tvrdě pracující metropoli, kde fungují služby, kam velké firmy přinášejí svá velitelská centra, kde se točí ekonomika a běží finance, jak je to možné, říkali jsme si, že by se občané měli zamykat ve svých domovech za ostatním drátem? V normální zemi by obyvatelé a pracující šli za prvním občanem, tedy za starostou a v tomto případě za Beppem Sálou, aby mu řekli ťuk, ťuk, pane starosto, co to děláte, nebo co děláte, nebo neděláte? Proč je v Miláně tolik cyklostezek a tak málo kamer? Proč tu není tolik policistů, kolik je potřeba? A tak dále, a tak dále. Pravda je však jiná. Pravdou je, že se to vždycky dělo, to, že se dělalo, jako že se nic neděje. Mluvili o vnímání, o bezpečném městě, kde ubývá krádeží a loupeží, což je hovadina. A nestalo se to jen tak najednou. Stávalo se to i předtím. Vždycky to bylo. Všichni si to uvědomují teprve teď. Mnozí si o to i koledovali, když stále tedy tuto demokratickou stranu PD a jejího starostu, který je tam již po druhé nebo ve druhém volebním období, volili. Takže asi tak. A nyní vám pustím ten slíbený pořad, který jsem natočila 13.11.2023, tedy v pondělí ve Slovenském domě. A opravdu musím říct, že to bylo velmi pěkné. A s významnými hosty. Dámy a páni, tak nastává ten moment M, hodina H a minuta M, kedy vás můžem srdečně privítat na půdě Slovenského domu v Prahe. Je mi velkou cťou, že tu budeme prezentovat knihu častého návštěvníka tohto priestoru, musím povedať, pána Jaroslava Baštu. Nebudem ho predstavať, mnohí z vás ho poznajú o mnoho dlhšie a lepšie než ja, aj keď je to môj sused na Břevnove, a aj keď, ako som hovoril, sem často chodil. Ale iste je zaujímavé pripomenúť, že v sebe spája osud disidenta, chartistu, zakladateľa tajných služieb po novembri 89, samozrejme politika, vrátane toho, že ministra, diplomata, a to v Moskve i v Kyjeve, čo je tiež, myslím, veľmi pozoruhodné. A dnes mu všetci najmä držíme palce, aby zvládol zdravotné problémy, ktoré má. A ja v túto chvíľu iba odovzdám slovo, lebo iba zdržiavam od toho, aby rozprávali zasvetenejší a bližší tejto knihe, ktorej názov mi je mimoriadne sympatický, že stát sme my. To je dôležité si uvedomiť, lebo často máme pocit úplne opačný, zvlášť keď aj inde vo svete hovoríme o Deep State a hovoríme o tých štruktúrách rôznych bezpečnostných, ale v konečnom dôsledku sme to bez tak my a len my. Takže ja sa veľmi teším, že o tejto knižke sa niečo dozvieme, a odovzdávam slovo právničke, asistentke pána Baštu, vzácnej a usmievavej dáme Vladimíre Bondarenkovej. Slovo je vaše. Děkuji moc. Děkuji za milé uvítání tady ve Slovenském domě. Všechny akce, které pořádá pan Vladimír Skalský, jsou většinou velice vydařené
až po nejvyšší úroveň. Takže jsme velice rádi, že panu Baštovi pro prezentaci jeho knihy, i když je to z jeho hlediska na dálku, tak poskytl tento prostor, abychom se zde mohli sejít. A právě když pan poslanec Bašta vlastně dostal takové nečekané, úplně nečekané zdravotní problémy už po jeho prezidentské kandidatuře, kdy pořád ve sněmovně byla taková zima, že Markéta Adamová Pekarová doporučovala dva svetry, ale bohužel ne všem to pomohlo. Spousta lidí byla nastydlá a léčili se všechny nemoci hrozně dlouho a bohužel u pana poslance to nějak přetrvalo déle než u těch ostatních a potom vlastně se dostalo do těch větších zdravotních problémů. Nicméně v okamžiku, kdy je trošku pořešil, i když to není super, tak získal takovou chuť něco ještě dělat. Takže jsme probírali, co by bylo takové vhodné, aby mu to umožňovalo to správné manažerské rozhodování a zároveň, aby okolo toho nemuselo dělat to, co by nebylo v jeho schopnostech. Ale to, s čím my můžeme pomoct, my ostatní spolupracovníci. A vymyslelo se, že by jistě jako spisovatel chtěl dotisk nějaké ze svých knih. Původně se zdálo, že to třeba budou nějaké z toho oboru archeologie, pak je vyjmenuji. Ale nakonec zcela překvapivě, on vždycky něčím překvapí, si vybral tu poslední knihu, kterou jejíž obsah on tvořil, ale vybírala. Je to ze souboru článků v průběhu mnoha let, zveřejňovaných z nemainstreamových médií. Tak z těch článků vybírala paní zde přítomná Lenka Procházková, které tímto ještě jednou děkujeme. Na zadní straně této knížky, až se potom na ní podíváte, jsou vyfoceni s panem poslancem Jaroslavem Baštou. Prosím, pane poslanče. Vítáme pana poslance Kobzu. A současně bych také ráda přivítala pana brigádního generála, jestli to říkám správně, v službě pana Josefa Prokeše. A tak dále. Pak vám vidíme, jakou roli hráli a stále hrají v životě pana poslance Jaroslava Bašty. Takže abych se vrátila ještě k té knížce, paní spisovatelka Lenka Procházková, vlastně ono to si souvislo s tou prezidentskou kampaní, tak se scházeli u pana poslance doma za nadšeného souhlasu jeho manželky. Tak to byl vtip a a pan poslanec nadšený samozřejmě byl. On to teď rád velmi vítá dámské návštěvy, ať už je to kdekoliv. Jistě víte, že on byl v minulosti taky někdy trošku nezbedný. A v pokročilém věku na to byl dostatečně pyšný. Takže ta knížka vznikla tak v celku narychlo, ale je zajímavá tím, že v ní jsou takové nadčasové politické komentáře, až by se dalo říct fejetony. Je to takové krátké čtení, když jdete spát a potřebujete se něčím rozptýlit a aby to nebylo moc dlouhé, tak to je ideální filmář. Takže když se ta knížka Stát jsme my použila vlastně ve volební kampani, tak první představení bylo na konferenci SPD,
kde to bylo trošku jako nečekané, ten zájem o to. A pan poslanec Bašta si vždycky někam sednul a k němu se nahrnulo spoustu lidí, že chtějí podepsat tu knížku. Tak on to chvíli podepisoval a pak už si říkal, už je to moc, tak už si zase sednou na konferenci někam jinam. Tak zase tam popošel a v jednacím sále se vytvořila frunta, jak za socialismu, na podepisování knížky. A pak se to ještě párkrát zopakovalo. A to předestřelo ten zájem o knihu i nadále. Musím říct, že i teď, když jsme ji vytiskli, tak kdokoliv ji zahledl, tak hned ji chce. I když je třeba úplně jiného politického přesvědčení, tak si vzpomněl, že když jsme šli sem. Jo. Takže vlastně někdo z jeho známých přátel vlastně po té knize hrozně touží. A tak. Takže mně přijde tahle ta knížka, že je to ta fotka, kterou on si sám vybral z takových civilnějších, řekněme, kde je úplně bez jakýchkoliv úprav. Jo. Takhle skvěle sám vypadá, no? Respektive dokud trochu nepohubnul potom, tak takhle skvěle sám vypadá. My jsme tam ještě přidali tentokrát tu jeho politickou a nejenom politickou cestu od politického vězně a chartisty přes archeologa, poslance, ministra a velvyslance až po kandidáta na prezidenta. A tyhle ty čtyři řádky říkají o jeho životě vlastně všechno. Podrobnosti potom máte na těch záložkách, kde je jeho životopis. A je tam také spousta fotografií. A tohleto druhé vydání má dvě takové zvláštnosti, kvůli kterým si jeho tým zaběhal po Praze, řekněme. Je tam taková společenská předmluva, neangažovaná, od kardinála Duky a potom docela dlouhý procítěný text doslov od doktora Petra Druláka. Profesora Petra Druláka. On těch titulů nazbíral spoustu. Doktor je tak. Takže když jenom připomeneme cestu Jaroslava Bašty, tak on v těch 60. letech byl studentem archeologie, takovým trošku naivním, řekněme, ale zastávajícím se svých myšlenek, kterým věřil a tak jedná celý život. Takže jeden den byl student archeologie a druhý den byl zavřen za roznášení nějakých protirežimních letáků. Stal se z něj politický vězeň v takzvaném mladém věku a ovšem až tolik si z toho nedělal a dokonce vyhrál šachový turnaj Dvorské věznice v Plzni. Takže a to přesně předestírá jeho přístup k věcem. On prostě ty věci tolik neřeší a jde do toho po hlavě. Po propuštění se angažoval v disentu a byl jeden z prvních signatářů charty. Desetiletí ovšem nesměl pracovat ve své profesi, takže pracoval na stavbách mostů a tam se postupně dostal k takové nejváženější profesi při té výstavbě mostů, na které to všechno drží, jak na jiné podobné akci nám přišel říct jeden jeho bývalý kolega. Měl pan poslanec Bašta funkci napínač injektážník, což bylo nějaké hodně rozhodující o tom, jestli ten most bude nebo nebude dobře. V osobním volnu, protože se snažil tu svoji práci udělat co nejrychleji, aby na něj nečekali, tak říkal, že tehdy zaváděl 4-denní pracovní režim, protože prostě to, co měl udělat za 5 dní, stihnul za 4 a v tom dalším dní plus víkendu se věnoval se svojí pozdější manželkou Darou Baštovou archeologii. Oni pracovali zejména v západočeském kraji, že jsem se nepředstavila, Vladimíra Bondarenko je jeho asistentka a má spoustu dalších funkcí, ale tohle je ta relevantní tady.
Tak Západočeské muzeum v Plzni v podstatě dodnes používá metody vymyšlené tímto párem. Jo? Že se jdete podívat na nějaký kopec a podíváte se, jestli tam náhodou nahoře nemůže být hradiště a podle práce s mapou a tak podobně. Je to takové není to tak složitá archeologická metoda a dá se úspěšně používat a zároveň spojit s mnoha příjemnými procházkami, jak jsem právě taky zažila jako student poslední tehdy. Takže studentům se tahle jeho metoda ohromně líbila. Tak. On na základě toho archeologického výzkumu pak napsal řadu článků, ale nemohl veřejně publikovat. Takže dost často publikoval pod jménem své ženy. A jeho článek poznáte tím, že tam je na konci poděkování Jaroslavu Baštovi za všestrannou spolupráci. A když se jejich známí dozvěděli, že oni dva se budou brát, tak teprve jim došlo, jak moc všestranná spolupráce to byla. Já možná teď přeruším tuhletu anabázi pana poslance Jaroslava Bašty, tu předrevoluční, a předám slovo jeho kolegovi z BOSu, panu Josefu Prokešovi, brigádnímu generálovi. Dobrý den, vážený pane poslanče, dámy a pánové. Já jsem asistentem pana poslance Bašty, dalším asistentem. Prostě jedním z asistentů pana poslance. S panem poslancem jsme se seznámili prostřednictvím Hnutí bezpečnost, odpovědnost a solidarita, když jsme spolu kandidovali na jedné kandidáce do Evropského parlamentu. Dopadlo to tak, jak dopadlo. Prostě do parlamentu se ani pan poslanec, ani já, ani další jsme se nedostali. Dostal se tam někdo jiný do Evropského parlamentu. Nicméně potom jsme spolu pokračovali ve spolupráci při jeho kandidatuře do poslanecké sněmovny. Při této příležitosti mi dovolte vzpomenout jeho knih, které jsme vozili sebou a rozdávali jsme je prostě zájemcům. Jsou to knihy o historii, já si přesně nepamatuju jména, já si pamatuju barvy. Jo? Jedna je bílá, jedna je modrá a třetí byla oranžová. Největší úspěch měla kniha bílá. Ty prostě vždycky zmizely a nejméně žádoucí nebo žádaná byla ta kniha oranžová. Takže pan poslanec Bašta kandidoval za kraj Pardubický, což je takové nezvyklé. Přestože Praha, bydlící v Praze, kandidoval za kraj Pardubický. Když jsme tam přijeli poprvé, tak jsem si říkal, sakra, tady nemůžeme vyhrát. Tady kandidujeme proti řediteli chvalitické elektrárny, který byl dvojka, ne proti, který byl dvojka na kandidátní listině, tady nemůžeme vyhrát. Ale vidíte, prostě vyhráli jsme. Díky panu Baštovi, který věděl, jak na to, vyzkoušel si to a samozřejmě dalším podporovatelům pana Bašty, který díky jeho komentářům, díky jeho vystoupením v tisku, v rozhlase, v televizi, získal voliče v Pardubickém kraji, byť Pražák, získal voliče v Pardubickém kraji, kteří ho zvolili, a pan Bašta se stal poslancem poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Zůstal jsem jeho asistentem dál a kandidovali jsme na prezidenta České republiky. Opět jsme vyvinuli značnou úsilí, značnou práci, nicméně se nám nezdařilo tentokrát. A můžu vám říct, že v té volební místnosti, v tom volebním štábu, od samého začátku na televizní obrazovce bylo Bašta 4% 45% hlasů. A to tam bylo celou dobu. Nevím, jak je to možné, možná, že se jim to zaseklo, nebo se stalo možná něco jiného, i když zase televizní obrazovka není rozhodující. Ta není rozhodující.
co tam je. Teď několik takových poznámek, že jak jste slyšeli, jsem voják, tak pan Bašta, coby student střední všeobecně vzdělávací školy v Žadci, hrál šachy za Duklý Hřebec. Vojenská tělovýchovná jednota v té době, dneska máme taky několik těchto tělovýchovných jednot, Dukla jedna je tady v Praze, hraje fotbal, daří se jí čím dál tím lépe, nicméně prostě hrál šachy. Další věc, když jsme jezdili v rámci té volební kampaně, tak mi vždycky říkal, pan poslanec, tak tenhle ten most jsem stavil. Tenhle ten most jsem stavil. Tenhle ten most jsem stavil. A já pocházím z Veltrus a když jsme jeli tam, tak říkal, tak hele, tenhle ten most ve Veltrusí jsem stavil taky. Takže, co by disident, člověk, který podepsal kartu 77, nepracoval někde v kotelně, proto pan Bašta taky nemá hlavu takhle nakřivo, aby se díval, jak mu, jestli mu tam hoří oheň pod kotlem, no, jako někteří, a neráčkuje, jo, jako někteří z těch artistů, ale pracoval těžce fyzicky. I když potom ke konci už byl technikem, jo, a zavedl to, co tady bylo řečeno, ty metody, které s tím byly. Po roce 89 měl snahu se vrátit k archeologii, ale stát od něj žádal něco jiného, tudíž prostě se stal zástupcem ředitele bezpečnosti informační služby a potom pokračoval dál v těch funkcích, které zde byly zmíněny, včetně poslance parlamentu, teď je podruhé, poprvé byl za sociální demokracii, byl předsedou bezpečnosti spolku Bezpečnost, odpovědnost a solidarita, byl členem předtím Československé strany sociálně demokratické a teď je členem SPD, neboli strany přímé demokracie. Děkuji vám za pozornost, skoro už bylo vše řečeno. Kdyby někdo ještě měl další, tak má možnost pokračovat. Děkuji. Po písničce budeme pokračovat, jenom řeknu, že panu poslanci, nebo žádosti, kterou jsme zprostředkovali, vyhověl pan Nohavica a dovolil nám tady zahrát několik jeho písniček. Ale pak na konci pro vás máme ještě jiné hudební překvapení. Šabra na světu a na chudý duch se smála. Pro blahoslavený navlíkla honosný šat. V zákouti špinavým drzá, než ve stínu stála. Ta pravdu pozvala k sobě přenocovat. A pravda znamená usnula jen, co si sedla. Cesna se culila na jivka důvěřivá. Jen oči zavřela, už se lež z postele zvedla. A začala si po krvnu zkoušet ten její hád. Pravdou může teleta políbit záda. Ženská je ženská, tak jaký pak caliky sní? Kdo pak tu rozpozná, která je lež, která pravda? Až budou obě dvě do nahady slečený. Na její blůzku si její brož fešácky připlat. Pod paží stříkla si její dezodorem. Peníze, hodinky, doklady, všechno jí štípla. Odplivla odporně, zaklála, vypadla ven. Ráno až zjistila pravda, co všechno jí schází. Před zrcadlem se pak notně podivila. Někdo už od někud donesl hrst černých sazí.
aby se ta čistá pravda tak nelišila. Pravda se smála, že na ní kameny házejí, vždyť lež je to všechno, alež taky Míša ty má. Blahoslavení sní, protokol se psali rázem, byla to rozmluva dost málo přívětivá. Ona by fásla pokutu a ještě mohla být ráda, ostatně cizí švouhy přišili jí. Jaká mrcha tu tvrdí, že je prej pravda, zatím se potlouká nahá a po škarpách spí. Ubohá pravda se brání a přiznat se nechce, to máš holka marný, jak chceš, se dušuj a křič. Lež zatím potvora ukradla vzrostlýho hřebce a dlouhý a pěstěný nohy odnesi pryč. Lec, který hlupák se do dneška za pravdu hádá, pravdy se ovšem v těch řečičkách nedobereš. Jistě, že na světě nakonec zvítězí pravda, ale až dokáže to, co dokáže lež. Často jak mání vodky jen půl litru na tři, ani nevíš, s kým dneska přenocuješ. Někdo tě vyslíkne, řeknou ti, že ti to patří, a dřív než se naděješ, nosí tvé kalhoty lež. Dobrý večer, já bych vás chtěl taky krátce přivítat na tomto slavnostním večeru a je mi potěšením, že tady vidím tolik lidí a mezi nimi tolik svých přátel a známých. Dnešní večer je věnován odstavení knihy. Mnohé již bylo řečeno o panu Blažkovi. Co mě se týče, tak jsem ho víceméně teoreticky znal mnoho a mnoho desítek let. A to ještě z minulého režimu. Bylo to nejen z doby roku 77, kdy patřil mezi ty statečné, kteří podepsali kartu. Nebyl to jenom on, byly to desítky a stovky a možná tisíce dalších lidí, mezi kterými byl Ladislav Lis, samozřejmě Václav Havel, Ludvík Václík, to jsme četli, jsme jeho knihy, Lenka Procházková a tak dále. Pan Bašta byl velikou osobností, tak jako celá řada lidí z této doby. Byl to člověk nesmírně charakterní, pracovitý, statečný. Je to člověk. Statečný člověk, já jsem mluvil o té době, kdy jsem ho znal dříve než před rokem 89. Takže měl jsem možnost se s ním osobně setkat a dokonce pravidelně setkávat asi tak před 10 lety, když byl předsedou bezpečnosti nebo strany Bezpečnost, odpovědnost, Solidarita. Bylo tam asi před volbou prezidenta, jsem se snažil udělat takovou alianci neparlamentních stran, kdybychom se shodli na tom, na jednom kandidátovi. Takže jsme se scházeli více než 2 roky, a to docela pravidelně, myslím každý týden nebo od týden. Pan Bašta byl velmi vzdělaný, zkušený člověk a moc pěkně se s ním povídal, protože on vzpomínal na tu dobu, kdy byl nejenom v té archeologii, nejenom na dobu karty, ale co bylo obzvlášť zajímavé, tak to byly ty poslední roky. A to bylo, když byl diplomatem, když byl v Moskvě, když byl v Kyjevě. A tyto dvě země jsou právě teď v centru naší pozornosti. Je mě nesmírně líto, že od května osužuje zdravotní problém.
je mě líto, že nemůže být zde dnes a osobně podepisovat knihu. Jeho komentáře byly známy vlastně každou neděli. Tento vytrvalý člověk psal a píše každou neděli komentář. Ty komentáře byly psány pro širší veřejnost a seznamovali lid se vším zajímavým. Měli tu výhodu, že byly psány obvykle na 1 až 1,5 A4, takže se velmi dobře a rychle četli. Vždy se věnoval pouze jednomu bodu, jedné problematice, kterou rozebral, doložil a zdrojoval. Tudíž na to jsme vždycky čekali v neděli večer, že nám přijde komentář Jaroslava Bašty. Já bych mu mohl jenom popřát a držet palce, aby přešel tuto zdravotní indispozici, aby se uzdravil a aby byl opět tady mezi námi. Všichni jsme ho znali, všichni jsme se s ním radovali a všichni jsme se s ním vždycky zajímavě povídali. Držím mu palce. Dobrý večer. Já se v první řadě musím omluvit za pozdní příchod. Naši nejlepší agenti, které se nám podařilo nasadit na pražský magistrát, způsobili v dopravě takový chaos, že od Bohemky jsem měl hodinu. A já doufám, že se toho lidi všimnou a náležitě za to ocení při volbách. Jak asi mnozí víte, já sdílím s kolegou Baštou kancelář. A naše diskuze, navzdory tomu, co tady už zaznělo, většinou nebyly vůbec politické. Protože v rámci klimahysterie já dělám seriál vlastně přednášek o klimatických změnách z hlediska planetárních cyklů, z hlediska historie, z hlediska toho, jak se klima měnilo s vývojem planety. A tam samozřejmě moje profese geologa a profese kolegy Bašty, archeologa, na sebe naprosto báječně navázali, zejména v období poslední doby ledový, kdy vlastně jsme vedli dlouhé diskuze na téma, co bylo, jaká civilizace byla před dobou ledovou, co bylo během doby ledový, když to šlo k erupci na Fragrických polích, která vlastně uprostřed minulé doby ledové vytvořila ještě další dobu ledovou v době ledový, kdy vlastně Evropa úplně vymrzla celá, tady nebylo vůbec nic, co neuteklo, to zmrzlo nebo umřelo hlady. A potom znova osídlení, znova osídlení nejenom zvířaty, rostlinami, ale také lidmi, kteří přicházeli potom z východu a z jeho východu. Takže z toho pohledu ty naše diskuze byly skutečně velmi, velmi zajímavé a podnětné. Já jsem řadu těch podnětů potom inkorporoval do těch svých přednášek, protože si myslím, že je důležité držet se vědy a nikoliv nějakých blábolů prostě aktivistů, kteří většinou studují filozofii a pak chtějí kecat do planetárních cyklů. A samozřejmě, když tady protestují proti pohybům zemské osy, tak to je obzvláště humorné. Ale chtěl jsem říct, že kolega Bašta byl v tomhle směru, nebo je v tomhle směru báječný partner, protože on tak nějak jako plynule navázal na to, kde já jsem končil. A naopak tam, kde jsme se překrývali, nám to umožnilo si ještě jako vycizelovat vlastně ty názory. Takže díky tomu si myslím, že jsme i tu úroveň těch přednášek o tom, jak to teda doopravdy bylo, protože ono není jednoduché období od Kambria až do teďka nějakých 500 000 000 let zdrsnout do půlhodinové přednášky a vysvětlit, jak se měnilo klima v té době, protože bylo 54 dob ledových, jo, ale byly taky interglaciály, byly různě dlouhý, byly pohyby zemské osy, byl vývoj živých organismů, který byl na bázi bez uhlíku až do karbonu, z kambria do karbonu, jo, a pak se objevil uhlík a najednou místo chitinu tady se objevily bílkoviny, jo, a prostě celý, všechna tato řada
to všechno navazuje i na ty klimatické změny a jak říkám, tady jsme si vždycky měli o čem povídat. Takže já taky doufám, že se z toho otřepe a vrátí se k práci a k nám, protože to jeho místo zůstává prázdné. Děkuji. Tomuto tématu
A zajímavé bylo, že ti novináři vždycky hrozně stichli a pečlivě poslouchali, co on k tomu říká, protože si byli vědomí toho, že on má jednak nové informace, které oni nemají a někdy se ani neodvažují získat. Takže naváže na mě pan doktor, pan další generál Petrák. Dobrý večer, vážení přátelé. Já teda uvedu na pravou míru, nejsem generál, ale plukovník, ale to nevadí. Tady jsem jako civil. Jestli dovolíte, já budu velmi stručný a začnu tak trošku netradičně. Já zůstanu u slova Jaroslava pouze křestním jménem. Považuji za svého přítele, důvěřujeme si navzájem a ctíme jeden druhýho. Poznali jsme se opět bosu, tady vidíte, že ten bos byl tvůrcem osobností. A ta netradičnost mýho úvodu je i v tom, že musím konstatovat, že naše národy jsou svým způsobem extremistické. Jednou se kláníme na východ a své pozadí, to říkám slušně, vystrkujeme na západ. Po druhý se hluboce klaníme na západ a své pozadí vystrkujeme na východ. Ale stát rovně, mít rovnou páteř, to, jak si některá část našich národů neumí. Protikladem tady té charakteristiky je Jaroslav. Já ho považuji za jednoho z lidí, člověka, kterého mám velmi rád, za člověka, který má rovnou páteř. Za jakýmkoliv režimu, to dokázal svou činností, svojí prací v minulém režimu i v tomto. Na to si ho velmi vážím. A když budete číst jeho texty, tak zároveň čtete jeho charakter. Čtete vlastnosti Jaroslavu. A v tom si myslím, že je velký vklad do té knihy. A já bych chtěl poprosit paní Bondarenko, aby od nás Jaroslavovi vyřídila vřelé pozdravy a díky za jeho texty a přání, aby byl brzo opět mezi námi. Děkuji vám. Děkuji, takové pěkné přání s nadšením předám. A nyní už se chýlíme k závěru našeho oficiálního programu. Chtěli jsme to naplánovat tak, aby jsme měli dost času ještě v klidu popovídat, dát si občerstvení, zamyslet se teď nad tou knihou, kterou už vám tam začnou vydávat. A poprosila bych paní Eriku Krtkovou, paní doktorku, aby nám něco zajímavého zahrála. Je to naše hudební překvapení. Je to neplánované. Zcela neplánované, ale já myslím, že to je.
Georga Friedricha Händla. Moc děkujem za improvizované vystoupení, za tu odvahu. Ale když paní Erika Krtková sedla ke klavíru ještě před započetím tohoto večera, tak jsem prostě neodhodlala jí požádat, jestli by byla tak hrozně hodná. Já bych se příště se lépe připravila. Ale bylo to úplně úžasné. Já myslím, že všichni to ocenili. Já myslím, že teď už může začít volná zábava. Budete tam dostávat občerstvení, vyzvedněte si knížku Jaroslava Bašty a doufám, že si ještě příjemně tady popovídáte. Děkuji za vaši účast.